Thank you.
teďka co je, tak to by byla možná škoda se s ním alespoň pár stop neprohodit. Tak je to největší závod u nás, pro nás taková modla, jsme tady doma. Chtěli bychom jít do cíle, to je cíl. A z čeho máte největší obavy, co se týče auta? Aby to vydrželo. Adam je velký talent, budete mu fandit? Tak nějaký hlasy se ozvali, že snad jo, tak doufám, že jich bude natratit co nejvíc takovýhle hlas. Adam Březík se Zdeňkem Milákem nám odjeli a už tam přijíždějí Amory Moe a Florian Baral. Thank you.
Thank you.
klasické a absolutní klasifikace. Byly dopočítávány časy, takže dojíždějí v rámci Super Rally, ale protože byly zapsány v tom evropském pořadí, tak zkrátka dobře klasifikováni jsou. Jako v celé Barunce. A já to využiju. Adame, naprosto jednoduchá otázka. Co se nezadařilo? Myslím, že se zadařilo všechno. Akorát nám včera praskl pínový řemen. To jsme byli museli odmuceni odstoupit, protože jsme neměli náhradní a stejně bych vlastně nedokázal vyměnit, takže bohužel. Jak hořké bylo to odstupování? Příjemné to nebylo. Slzička určitě nějaká jako ukápla, teď ukápne slzička za 44. místo absolutní klasifikace? To určitě ne, my jsme si ověřili, že jsme schopni jet rychle, dělčí časy byly dobré, škoda toho a příští rok jsme to bylo lepší. Ale já si myslím, že na oslavu doma to určitě bude. Táta, dobrý výsledek, ty manžel to v podstatě taky k cíli. Tak hlavně je, že jsme oba dva pořád doma. Technika byla proti ním, ale určitě si udělali velmi velké jméno a dobré jméno. Budeme se na ně těšit příští mnoha lepší tým. Z 65. vyřejí do cíle Matěj Kamenec a Jan Hol.